Martin Zeman, Maker Faire, rok 2021. Aktuálně stojím u stánku Volný termín. Jsme tady s její zakladatelkou a majitelkou. Jestli vás můžu poprosit, jestli jste se představila a řekla nám vlastně, o čem je váš projekt, co tady prezentujete. Takže jmenuji se Lenka Titová, jsem zakladatelka Volného termínu a chtěla bych vám představit vlastně takovou platformu, kde se živnostníci můžou prezentovat, kde budou nabízet veškeré své volné termíny a jejich zákazníci je tak snadno najdou na jednom místě. Co vlastně ta platforma nabízí tomu člověku, nebo co všecko to je? Je to jenom náhled do diáře živnostníka, nebo něco víc, něco, co člověka zaujme a řekne si, to prostě to musí mít? Je to vlastně takové usnadnění, aby koncový zákazník nemusel lítat po všech webech a schánět ten termín, takže u nás si ho vyfiltruje a rovnou ten termín najde podle různých kritérií, podle místa, času a služby, kterou hledá. No, první, co mě napadlo, když jsem to viděl, tak byl Slevomat. Na českém trhu Slevomat poměrně známý, nabízí, že jo, prodej termínů, rezervaci, zaplacení online. Proč by člověk se měl podívat na volný termín a nepodívat se na Slevomat nebo na jiné servery? Protože Slevomat nabízí přímo ty služby, kdežto my nabízíme termíny těch služeb. Takže místo toho, aby jsem zavolal kadeřnici, ahoj, Heleno třeba, máš zítra čas nebo máš pozítří čas a tak dále, tak vlastně se můžu podívat na web, podívat se vlastně na volný termín, najít si tam jí, pokud tam je, 100% nebude. A vlastně podívat se na její termíny, vybrat si, je tam možnost i rovnou zaplatit, nebo co vlastně tam všechno jako já jako návštěvník můžu udělat? Je tam možnost té rezervace u té kadeřnice, jí ušetříte zvedání toho telefonu, ona se bude věnovat tomu klientovi a ušetříte si čas, oba dva. Bude tam možnost třeba zaplatit tam, nebo mám tam třeba přehled svých termínů, nebo můžu třeba termíny zrušit? Termíny zrušit můžete, přehled tam bude taky a zaplatit u kadeřnice předem nemůžete, protože nevíte, co vám ještě na hlavě udělá, dodělá. V mém případě je to poměrně jednoduché, chápu, že u vás to bude asi o něco složitější. A z pohledu mě jakožto živnostníka, když bych si u vás chtěl vytvořit účet, tak co vlastně mě jako živnostníkovi to nabídne, proč bych se měl říct, jako, že jo, tohle chci používat? Protože vám to ulehčí život, ukáže vás to mnohem více lidem, získáte nové zákazníky, můžete nabídnout zrušené termíny, které máte, udáte je za pár hodin a dozví se o vás širší spektrum lidí, určitě. Super, tak já teď asi nechám úplně na vás, řekněte cokoliv z vás napadne, co byste chtěla předat divákům okolo vašeho projektu a tak podobně. Budu moc ráda, když se podíváte na naše stránky volný-termín.cz a využijete našich služeb. Budeme se moc těšit. Děkujeme. Super, děkuju. A ještě poslední otázka. Jak si užíváte Maker Faire? Jsem moc ráda, že jsem tady. Děkuju za možnost vystavování a je to tady boží. Díky. Super, já děkuju moc za rozhovor. Přeju hodně úspěchu s celým projektem, s biznesem, se vším. Ať se daří. Děkuju. Děkuju. Naschle.